Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Ivan Rektor. Pan profesor Ivan Rektor je neurolog, přednosta fakultní, už není? Už 10 let ne. Už 10 let ne, ale byl přednostou fakultní nemocnice svaté Anny, učí na univerzitě. Učím. A jsem koukal, první český vědec, který se stal členem americký neurologický asociace. Ano. To je obdivuhodný. Hmm. No, obdivujte ty Američany. Jo, že vás vzali. Ne, ale, no a vy vlastně pracujete na vědecké práci, to mě ohromně zaujalo, protože vy provádíte takový výzkum a jeden z těch, o kterých jsem čet, byl, jaký vliv nebo jaký genetický dopad má stres například z holokaustu, z koncentráku a tak dále na děti nebo ty následní generace. A podle té vaší vědecké práce, nebo té vědecké práce, do které se účastníte, tak se to přenáší až do třetí generace? Ano. Jo? Ano, nevím, jestli geneticky, protože genetické studie, které jsme zatím dělali, ještě nevyšly, ale teď připravujeme epigenetickou studii, takže my stále ještě nevíme, zda ten přenos je epigenetický, anebo je to prostě přenos sociální, který jde od rodičů a prarodičů a podobně. A on tam někde v mozku se prostě uchytí? V mozku jsou evidentní změny. Jo. My máme první generaci, jsou 70-75 let po válce, jsou změny, které vidíme v mozku v porovnání s kontrolní skupinou stejně starou. Aha. A v druhé a třetí generaci vidíme stejně jako v první generaci psychologické testy, které ukazují na stres. A v druhé a třetí generaci nevidíme změny struktuře mozku, ale v konektivitě. To znamená, jak jsou propojené ty stresové struktury. Takže ano, takže funguje to v třetí generaci. Čtvrtou jsme ještě nedělali. Nedělali, to ještě brzo. Protože ještě brzo, ale teď jsme začali dělat Ukrajinky. To jsem taky čet, že teď jste se vlastně začali věnovat Ukrajinkám, který přišli z válečného stresu. Přesně tak. Takže vás to zajímá v rámci té vědecké práce? Ano. My máme teď grant jednak na balkánskou válku, ale to jsme teď trošku upozadili a začali jsme ty Ukrajinky, protože je to akutní. Ale co to znamená, že ten stres jako přenáší, když to zjednoduším? Já můžu to říct? Přenáší? Přenáší se. A jak se to projevuje? Jako například. No, tak podívejte se, my děláme psychologické testy a to jsou testy na akutní stres, to znamená, nakolik jsou ti lidi teď vystresovaní a potom takzvaný posttraumatická stresová porucha. Aha. A my vidíme v první generaci, která je teda přežila válku, což samo o sobě samozřejmě bylo velké štěstí, potom po přežití války po válce zjistili, že mají vyvražděné rodiny, takže v podstatě všichni byli ve stresu a teď žijí 70-75 let po válce a oni mimo těchto projevů stresu mají takzvanou posttraumatický růst. Aha. Je takový to, co tě nezabije, to tě posílí. Jo. A to jsou prostě ty, kteří přežili tak dlouho. Jo. A oni to přenášejí pak na svoje děti a na svoje vnuky a přitom my vidíme mnozí z nich třeba svým dětem nic neříkali. Ano. A přesto ty děti jsou toho plné. No a když se tohle takhle potvrzuje, že se to přenáší, jakoby, tak jaký je z toho teda poznatek z hlediska toho lékařského, jestli je dobrý tomu bránit, nebo naopak to nechat? Myslím si, že tomu bránit nejde, ale podívejte se, když se podíváte vlastně na mentalitu různých národů, tak třeba mentalita našich sousedních zemí, já nevím, Maďarů a nebo Poláků, je jiná než je česká mentalita. Já bych řekl, že česká je vlídná. Je relativně vlídná. Já jsem trošku se vás zaskočil. Ano. Víte, já jsem z východního Slovenska původně. Ano. Tam je ta mentalita trošku divočejší. Ne, ale já bych řekl tak celkově, a to tak je můj laický odhad, že Češi jsou takový neagresivní relativně většinově.
Tak Češi nejsou příliš temperamentní tak, jak já to vidím. Ano, ano. Nejsou až tak moc ambiciózní, nejsou až tak moc. Já jsem několik let žil ve Francii, tak tam je to ještě úplně jiný. Ano, no jo, vy jste vlastně začínal ve Francii tu vědeckou práci, ne? No, tu metodu. No ne tuhle tu, to já jsem dělal epilepsie. Epilepsie. No a to je váš druhý obor, že jo? To je můj hlavní obor ve skutečnosti. Já jsem ve Francii, já jsem se tam dostal už za starého režimu úplně náhodou. Jste ale nějak odjížděl 7. listopadu nebo co? Jsem koukal. Ne, 89. 6. listopadu 89 jsem šel na německou ambasádu si zažádat o papíry na emigraci. Až 4. prosince jsem se vrátil. No ale řekněte mi, ono teďko je móda s tím způsobem a souvisí to s tím rozvojem vědy, že se pořád mluví o genetice, o DNA. Ano. I doktoři, přijdete k doktorovi, oni se ptají, kdo u vás v rodině. Ano. A měl někdo kašel a řeknete, ano. A oni hned dělají takový, že to teda budete taky asi mít. No, kašel nevím. No ne, tak já to zveličuju trošku, ale vždycky se tak zeptají, když řeknete ty věci, které jsou závažné, nebo to, tak ten doktor je vidět, že to už má takový smutečný výraz. Co s vámi bude. Ale jaká je ta váha toho genetického? No, záleží na nemoci. No. Jsou určité nemoci, které jsou jasně genetické. Covid není genetický, že jo? Covid není. To chytnete na ulici. No, zatím. Ten je zdarma všude. Ale, zdarma. No ne, ale třeba tady u těch věcí neurologických, že jo? Tak pak se vždycky říká, co máte po tátovi, co máte... Ano, podívejte se, u těch neurologických věcí jsou to hlavně dětské, třeba dětské epilepsie nebo generalizované epilepsie určité, které mají genetický původ. A pak máte... Prosím? Ne, ona je taková zločina. Máte pravdu. Není to, není to půvab. Ne, no. Napište si nějaký poznámky zatím. O půvabu, jo? Ona není zvyklá na takhle... Ne, ona má pocit, že jsme někde na večírku, takže... Ale rozpoutala Petra. No já se dívám, jestli nerodí, ale nerodí. Ne, tak já mám všechno... Když jsem dělal na gynekologu, já to dávno. Já na vás trošku spolehám, protože mám dvoje rukavice. Jasně. Samozřejmě bych vám dal přednost, přece jenom jste jiná liga než já. No. Ale, ne, ale takže se mluví o tom, co máte po rodičích a tak dále. No tak jak je to s tím mozkem? Vy když dneska studujete, tak ten mozek je svým způsobem neprozkoumatelný jako celkově, ne? Nebo úplně. Tak všechno je relativní. No. No tak vy vidíte nějaké oblasti. Oni třeba jsou ty oblasti řeči, se říká. Ano. A vy prý to umíte zastavit, nebo co? Jako zastavit řeč? No. No tak kdybych vyřízl tu oblast, tak, tak to zastavím. Ale, to bych ale měl... normálně to neděláme. To by mohla být zajímavá soukromá služba. Samozřejmě objednávky inkognito. Mluví to o manželka, nebo? Co dělá žena, ona je na výřezu teďko. Ne, ale myslel jsem při těch pokusech třeba, když studujete ten mozek, tak vy se tam pohybujete v těch oblastech. Ne, ale my samozřejmě dáváme pozor, abychom nepoškodili. No to doufám, no to je jasné. Motorické a řečové a podobně. No a teď oni mají nějaký sondy v hlavě tam, ty pacienti. No ne, to je zase něco jiného. My u takzvaných kandidátů chirurgie epilepsie, když potřebujeme zjistit, odkud kde ty záchvaty začínají, tak jim vnoříme úplně jemné elektrody. Ten průměr je méně než milimetr, vnoříme z mnoha kontakty vnoříme do mozku a díváme se, odkud vlastně ty záchvaty začínají. No ale vidíte, říkáte, že to je, on to nemusí ani vědět, ten pacient, čemu to tam dát. No musí o to vědět. No jako z hlediska zákona, ale z hlediska takhle, kdyby... No ne, tak ono musí být na operačním sále a tak dále, není to... No ale že kdybychom měli soukromou firmu, a přišla by třeba pacientka, bychom to tam dali, tak bychom pak viděli, odkud je vstekla. Odkud je vstekla, nevím, jestli poznám podle hlubokých elektrod, ale možná, že ano, ale to jsme teda netestovali. Ne. Ale co jsme testovali hlubokými elektrodami, bylo vnímání hudby. Jo. A jaký z toho vzešel poznatek? Vzešel z toho takový, my jsme u pacientů s epilepsií, nejdříve jsme testovali, že poslouchali Mozarta v porovnání s Haydnem a zjistili jsme, že Mozart, to bylo už známý předtím, tlumí epileptickou aktivitu a Haydn je naopak posiloval.
A pak jsme spolu s akustickými inženýry z brněnské techniky se to analyzovalo, zjistilo se, protože těm našim pacientům Mozart, Haydn bylo celkem jedno, tak jsme zjistili, že jsou to fyzikální vlastnosti hudby, které tam hrají. Jako frekvence, nějaká frekvence, tóny, energie a podobně, jo? Repetice těch tónů. No a teď provádíme zase kolegy teda, to mladší kolegové, mi doktorandi provádějí další studie, kde jsme zjistili, že jsme pacientům s hlubokými elektrodami vnořili, který měli vnořené elektrody tedy do mozku, jsme jim pouštěli 5 různých hudeb, které nám inženýři připravili a zjistili jsme, že zatím máme 22 pacientů a u 11 z nich zafungoval Mozart a nikdo neměl rád Mozarta. Takže jsou to fyzikální věci, které se dělají. A stane se vám někdy, že najednou vidíte něco, říkáte, ty blaho, pojď se podívat, to jsem nikdy neviděl. Myslíte si ve výzkumu nebo? Ne, v mozku, v hlavě. Ne, že dáte ten přístroj. Fando, pojď se podívat, to jsem ještě neviděl tadyhle. No tak občas... Jako je tam nějaký překvapení možný. No je tam možný, protože občas se někdo stane, že má poruchu, nějakou poruchu mozku, kterou jsme u něho nečekali, že jo? Jo. To je možný. No a ještě ono se vždycky říká, že stres vás zabíjí, zkracuje život. To se asi nedá tak úplně říct v každém případě. Ti přeživší holokaust, nejstarší měli 95 let, průměrný věk byl 80 let a prostě přežili to. Přežili. Ale my jsme brali jenom lidi, kteří byli kognitivně v pořádku, ne kteří měli demenci nebo něco takového. A neměli těžké deprese. Neměli těžké. Ne, protože to by nám asi deformovalo trošku to naše snímání. No mně to se zdá úplně strašně zajímavý studovat lidský mozek, ale na druhou stranu ono to má svůj limit, že někam se, jak si člověk stejně asi nikdy nedostane dál, že jo? No já nevím, kam se člověk dostane. Teď vím, kde jsme, ano. Ale kam se dostaneme za 20 let, to přesně nevím. Ale je to obdivuhodný a ten váš výkon a vaše kariéra je taky obdivuhodná. Děkuju. Vám děkujeme a jsme vám za to vděční. Ivan Rektor. Dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. A teďko ještě kolega Pokáč s písničkou Rodinný typ. V mládí jsme se o víkendu s kámošema zrušili. A teď mám rozum a tak chodím do zóna gorily. A díky tomu necourám se městem na mol po ránu. A chovatel mě občas nechá nakrmit pár lachtanů. Od té doby, co mám děti, priority jiný mám. Co jsem kdysi nechal v baru, dneska jen za plíny dám. Dřív jsem chtěl být slavnej, lítat do vesmíru, měnit svět. Už vím, že nejlepší je vzít rodinku na výlet. Jsem rodinný typ, mám to rád, neruš mě tu grillovat. Někdo píše statusy, já zalejvám kaktusy. Děcka vezmu na chatu, manželce dám vejplatu. Tak do rána vzrušený, čumím na sekačky zlevněný. V restauraci na obědě se servírkou laškuji. Propitné ve výši 12 korun pak věnuji. U stánku mají děcka nárok na kopeček zmrzliny. A na prohlídce zámku potom strávíme 3 hodiny. Dřív jsem vždycky o červeném Ferrari v garáži snil. Teď mám kombika z bazaru a za nic bych ho neměnil. Že je úspornější, co se týče spotřeby, ale vejde se mi do něj kočár i rybářské potřeby. Jsem rodinný typ, mám to rád, neruš mě tu grillovat. Někdo píše statusy, já zalejvám kaktusy. Děcka vezmu na chatu, manželce dám vejplatu. Tak do rána vzrušený, čumím na sekačky zlevněný.
ty frajere v sáčku, pojď si pro nakládačku, plnej sklep jich tu mám, vypěstoval jsem je sám, byla dobrá sezóna, jenom meruňky chytly plíseň, rodinný typ, mám to rád, neruš mě, jdu grilovat, někdo píše statusy, já zalejvám kaktusy, dětská vezmu na chatu, manželce dám vejplatu, pak do rána vzrušený, čumím na sekačky zlevněný. Jsem rodinný typ, mám to rád, neruš mě, jdu grilovat, někdo píše statusy, já radši plot na trusy. Dětská vezmu na chatu, manželce dám vejplatu, pak do rána vzrušený, čumím na sekačky zlevněný.